Ahoj, děti! Strana označená je 2, je zakončena pátým cvičením. A je to cvičení, které jistě zvládnete samostatně. Prosím, přečtěte si zadání, přerušte video, vypracujte a potom se vraťte, protože řešení porovnáme. Dejte se do práce. Děkuji. Tak nyní je řada na mě zadání. Přečti a vyber. Takže zde stojí. Je tu. Podívám se na obrázek. Vidím sklenici s nějakou tekutinou, brčko, citron. Co to může být? Nabídka slov. Limo, soja, jáma. Tak tohle bude nějaká limonáda, zkráceně limo. Vybírám slovo limo. Tak, druhý. Opět přečtu. Je tu a nějaká dívka. Tak, nabídka. Ota, Aja, Pepa. No tak to je jasné, to je dívka, takže jediné dívčí, holčičí jméno je tady Aja. Ota a pa, Pepa, to jsou kluci. Tak, kontrola. Svítím zeleně, výborně. Takže tady to je, je tu limo, druhá věta, je tu Aja. Máte to také tak? Výborně, gratulace.